Vítejte v novém roce u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Po pár dnech se potvrdily spekulace, podle kterých zamíří legendární hudební přehrávač Winamp do náruče společnosti Radionomy. Ta nabízí služby internetovým rádiím a provozuje jejich obří katalog, který dnes čítá více než 60 000 stanic. Winamp se brzy dočká propojení s databázemi Radionomy a provozovatel jej chce prý prosadit i v automobilech. V týdnu jsme se dočkali ještě jednoho a mnohem většího obchodu. Tentokrát jde o Google, který koupil kalifornskou společnost Nest, která se zabývá vývojem termostatů a hlásičů kouře napojených na internet. Google zaplatil neuvěřitelné 3 miliardy dolarů a získá tak další trh s chytrým hardwarem, lidský potenciál firmy a zajímavý zdroj dat. V Česku se pomalu objevují další a další obchody, které přijímají alternativní internetovou měnu Bitcoin. Jejich seznam najdete třeba na webu coinmap.org a dnes čítá několik desítek provozoven. Jednou z nich je i web s dovážkou jídel dámejídlo.cz, kterou provozuje Tomáš Čupr ze Slevomatu. Ten věří v budoucí úspěch alternativních měn a chce jim touto cestou trochu pomoci v propagaci. Hackři z uskupení Syrská elektronická armáda na počátku ledna zaútočili na služby Microsoftu. Hned na nový rok si vzali na paškál Twitterový účet a blok Skypeu. Minulý víkend pak zaútočili rovnou na hlavní blok Microsoftu a jeden z klíčových účtů na Twitteru. Hackři se dokonce pochlubili snímkem z vnitřní poštovní komunikace mezi zaměstnanci Microsoftu. Pokud se nejedná o podvrh, znamená to, že se museli při útoku dostat velmi hluboko do nitra společnosti. Google vydal nový Chrome 32. Pro majitele Windows 8 nabízí alternativní verzi Pro Metro, která až na pár kosmetických detailů vypadá jako Chrome OS. Google tedy do prohlížeče chytře integroval reklamu na své stále populárnější Chromebooky. Uživatel si exotické prostředí vyzkouší na osmičkách a třeba zjistí, že se mu Chrome OS líbí. Nejnovější verze prohlížeče dále nabízí také tvorbu lokálních řízených účtů, takže notebook můžete půjčit třeba dítěti, aniž by se dostalo na stránky pro dospělé. Švédský programátor sestavil žebříčky nejhledanějších výrazů na jednotlivých jazykových verzích Wikipedie. Nezapomněl ani na tu českou, kde jsme loni nejčastěji vyhledávali Karla Schwarzenberga, termín Česko a také seznam historických výročí. Ten nejhledanější termín čtenáři zobrazili více než 500 000krát. Hudební organizace IFPI ARIA vydali 5 doporučení pro Google, jak efektivněji bojovat s varezem. Vyhledávač by měl snižovat PageRank často nahlašovaným webům a ty největší recidivisty by měl potrestat třeba i celkovým vyloučením z vyhledávače. Google by měl dále graficky označovat a tedy zvýhodňovat ty výsledky, které míří na legální zdroje muziky. IFPI ani RIA sice nemají žádnou právní moc Google něco podobného přikázat, argumentují ale tím, že ho v posledních letech zaplavili už 100 miliony žádostmi o výmaz adres, které šířili varez. Pokud nebude Google více spolupracovat, mohou ještě přitvrdit. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.